Krásné, dobré odpoledne, vážení posluchači Svobodného rádia. A když říkám krásné odpoledne, tak mám na mysli vaše příbytky, protože venku bylo opravdu hnusně dneska, aspoň tady u nás na Kladensku, celý den mlha, tma, nevlídno. Takže doufám, že ve vašich příbytcích je příjemně vytopeno, příjemně teplo a bude se vám dobře poslouchat další díl z cyklu Velikání českých dějin, u kterých vás vítá ze studia Beta Vladimír Kapal. Ale ještě než se dáme do historického materiálu, mám tady jednu milou povinnost. Ozval se nám věrný posluchač z Rostok, který nám oznámil, že odkazy a pořady našich kolegů i moje ze Svobodného rádia rozesílá všem svým přátelům a známým po internetu. A projevil přání, abychom mu zahráli písničku nebo skladbu od skupiny Ortel Defenestrace. A protože jsme vždycky rádi, když nás někdo šíří, tak tento posluchač Rostok, doufám, že poslouchá, má svou písničku Defenestrace. Chlap, chodníků jim patří v dějinách.
vážení posluchači, to byla písnička na přání našeho posluchače a věrného posluchače z Rostok. A mám tady ještě jeden vzkaz pro vás, pro všechny. Vy, kteří nám přispíváte, velice vám za to děkujeme a jsme vděční, protože bez vašich příspěvků by toto rádio nemohlo fungovat. Zkrátka bychom to ze svých prostředků neutáhli. Ale tady mám pro vás, pro ty, kteří nás za prvé šíříte, za druhé rádi posloucháte a za třetí, a to hlavně, přispíváte, mám pro vás takový návrh. Napište nám, zavolejte nám a my vám vaše blahosklonost a vaše příspěvky a vaši přízeň oceníme písničkou, o kterou si napíšete. Takže to by mohlo být takový nový typ našeho pořadu mezi Svobodným rádiem a vámi, našimi posluchači. Tak, a teď už se podíváme. Jo, ještě jednu věc jsem zapomněl. Posluchač z Rostok chtěl defenestraci skupiny Ortel. A když jsem ji teďka poslouchal, tak jsem si tak maně uvědomil, že synonymem totality, normalizace a vlády komunistů podknutou ruských okupantů byl Karel Kryl. Synonymem pro dnešní totalitu, pro dnešní nadvládu Evropské komise, zločinců z Evropské komise a nového světového řádu se stala skupina Ortel. A právě proto, že takovéto symboly, takovéto skupiny nebo zpěváky potřebujeme, abychom vůbec měli sílu s nimi, s těmi nepřáteli z NVO, Evropské komise, s uprchlíky ilegálními a vším možným, abychom měli sílu s nimi bojovat, tak podobní bardi, jako byl kdysi Karel Kryl, nebo v současné době skupina Ortel, nám v tom pomáhají. A proto na dálku posílám skupině Ortel velký, ale opravdu velký dík. Tak to byl vzkaz. A nyní jsme u třetího dílu historického pořadu Velikání našich dějin. Vážení posluchači, tento pořad jsem připravil z jednoho prostého důvodu. A to naprosto stejného, jako byl předešlý pořad o husitství a husitech, včetně všech osobností husitské doby. Ten důvod je jediný. Současná vládní garnitura, a nejenom u nás v České republice, ale vůbec i v Evropě, vší silou a mocí, kterou vládne, to znamená přes mainstreamová média, se snaží utlouct, ubít v lidech, v národech povědomí o své historii, povědomí o své historické velikosti, protože toto povědomí povzbuzuje vlastenectví, národovectví a povzbuzuje člověka jako jednotlivce. A právě proto se potlačují veškeré informace o naší historii, proto se kroutí a ohýbá historie podle těchto zločinců, kteří nám vládnou a kteří chtějí zničit celou evropskou kulturu. A tyto pořady vám připomínají naši velikost, naši slávu a zároveň by vám měli připomenout i hrdost příslušnosti k českému národu. Třetí díl Velikánu našich dějin se bude zabývat Přemyslem Otakarem II. Pátý král z rodu Přemyslovců byl nazývaný králem železným a zlatým. Toto přízvisko obdržel pro moc a bohatství, jím se stal jedním z nejmocnějších panovníků své doby v Evropě. Rok narození Přemysla Otakara II. Znám není. Odhaduje se, že se narodil v roce 1233, ale písemný doklad neexistuje.
Den a rok jeho smrti je však znám velice přesně, stejně jako místo. Zemřel 26. srpna roku 1278. Podle pověsti, jaký uvádí Beckovský v poselkyni starých příběhů v českých, se Přemysl narodil v městci Králové jako druhorozený syn krále Václava I. a Kunhuty Štaufské. V pověsti se píše doslova královna Kunka, protože Kunhuta se v té době zkracovala jako Kunka, tak abyste si nemysleli, že to byl nějaký pejorativní název, ne. Královna Kunka, choď krále Václava I., se vracela po Kladské silnici z Červeného Hradce do Prahy a v městci náhle porodila syna Přemysla, potomního krále. Své rodiště později vyznamenal Přemysl Otakar II. Tím, že mu propůjčil erb lva a mnohá privilegia městu Královské komory udělil. To, jaký skutečně byl muž, který si získal pověst vládce tvrdé pěsti, mohutné energie a osobní ctižádosti, těžko vyčteme v dalších středověkých kronikách. Ačkoliv z mnoha jeho činů lze usuzovat na velkomyslnost a jistou svobodomyslnost, bylo by příliš unáhlené hodnocení. Například roku 1254 potvrdil nebývalá práva židům, například jejich obecní samosprávu. Na druhou stranu do země pozval inkvizici. Netrpěl, jako jeho otec či syn, přecitlivělostí, za to prý často propadal záchvatům vzteku a naprosto nesnášel odpor. Ostatně jako většina středověkých panovníků. Přízvisko král železný mu dali kumáni z Uherska, kde se proslavili Přemyslovi těžce odění rytíři v bitvě u Kresenbrunu. Místo přízviska zlatý by spíše odpovídalo jiné označení krále. Přemyslovo bohatství totiž pocházelo ze stříbra. A skutečně, neexistuje jediný středověký záznam o tom, že by se Přemysl Otakar II. Po dobu své vlády dostal do finančních potíží. Co by za to dali současní vládcové, že? Přemysl vybudoval obrovskou říši, čím se stal jedním z nejmocnějších panovníků v Evropě, jak už jsem uvedl. Jeho říše totiž sahala od Alp až k Jaderskému moři, na východ zasahovala až do současné Podkarpatské Rusy a na sever do Polska. Prakticky za jeho vlády byly Čechy, a to i v době panování Karla IV., největší. Ani Karel IV. Jako římský císař neměl tak velikou zemi jako Přemysl Otakar II. Bylo to zásluhou diplomatického umění, ale i sňatkové politice, což byla v té době zcela obvyklá politická záležitost, získal Přemysl Otakar II. Kromě české koruny titul vévoda rakouský. Ten získal roku 1251. Dále pak vévoda štýrský, to od roku 1261. A vévoda korutanský a kraňský, to od roku 1269. Kraňský vévoda znamenalo, že vládl i současnému Slovinsku. Tak si jistě umíte představit, jak velká tehdy česká říše za Přemysla Otakara II. Byla. Význam, který těmito tituly dosáhl, mu umožňoval se několikrát ucházet o římsko-německou korunu císaře. Ale to se však vůbec nehodilo německé šlechtě, která mu tento titul nechtěla přiznat právě kvůli jeho obrovské moci. Nakonec, za pomoci chudého a nevýznamného Habsburka, který převážně německou šlechtu neohrožoval, tak nakonec byl titul římského císaře tomuto nevýznamnému Habsburkovi, jmenoval se také Rudolf Habsburský,
prakticky ty šlechtici a kurfiřti věnovali. Poté následoval Přemyslův strmý pád a ponížení. Až tehdy se bohatství a moc neodpouštěli, takže vytouženou korunu nakonec nezískal. V lednu 1274 zemřel Přemyslův starší bratr Vladislav, aniž zanechal dědice, a Přemysl, původně vychovávaný pro církevní kariéru, jak bylo zvykem u královských rodů, se tak stal českým králem a moravským markrabětem. A to ještě za života jeho otce Vladislava. Volba šlechty, která ho takto zvolila, znamenala vzpouru, jelikož Přemysla zvolila bez vědomí starého krále Václava. A právě proto dala ta šlechta Přemyslovi titul mladší král. Starší král, otec Přemysla Otakara, Václav I., opuštěný většinou šlechty, musel souhlasit, takže mladší král vládl spolu se svým otcem. Jenomže brzy, velice brzy se situace vyhrotila. Za synem stála šlechta, která otce Václava I. neměla v oblibě. Na straně Václava pak byla jen malá skupinka šlechty, za to však mocná, velmi mocná. A ta si mladého krále nepřála a žádala proti němu tvrdý zákrok. On totiž jim jaksi šlapal na perka. Bylo zřejmé, že situaci vyřeší jen bojové střetnutí. V historii to bylo poměrně běžné, že otec bojoval proti synu, bratr proti bratru. Král Václav však nebyl hloupý, naopak viděl synovu převahu u šlechty. Proto zpočátku uznal marnost tohoto střetnutí a tak ustoupil a uchýlil se do Míšně. Přemysl naopak věděl, že otcovi stoupenci představují hrozbu jeho postavení. A proto se na jaře roku 1248 vypravil v čele malého vojska dobít jejich baštu, město Most. Jenomže došlo k obratu. Václavovi stoupenci neočekávaně přepadli pod Mostem, městem Mostem, Přemyslovo ležení a na hlavu ho porazili. A náhle se koalice proti králi Václavu I. rozpadla a Přemysl byl nucen s otcem vyjednávat. Nepodařilo se. A v srpnu 1249, kdy Václav I. opět získal převahu a moc nad Přemyslem, Václavovo vojsko oblehlo a dobilo Pražský hrad. Přemysl kapituloval a za vydatného přispění své tety Anežky se musel s otcem smířit. Jeho teta Anežka Česká byla prostředníkem mezi synem a otcem. Král Václav I. poté svého syna krátce věznil na hradu Přimda, ale uvědomil si, že to byl jeho dědic a v zájmu zachování dynastie jej po několika týdnech propustil. Ale ti odbojní šlechtici tak snadno nevyvázli, tedy ti, kteří stáli u mladšího krále proti tomu staršímu. Jak to asi dopadlo, si umíte představit, protože ve středověku se takováto zrada trestala jiným způsobem, mečem. Poté král Václav I. znovu Přemysla ustanovil markrabětem moravským, ale již pod dozorem spolehlivých královských šlechticů. I přes napjaté vzájemné vztahy otce a syna spojili politické zájmy. První společný krok učinil otec se synem zanedlouho. Zemřel totiž poslední bavorský vévoda Babenbergů Friedrich II. To bylo v roce 1242, a nastala složitá situace. Takzvané privilegium minus zaručilo i Babenberkovnám, tedy ženám, právo na Rakousko a Štýrsko. A s jejich rukou je mohl získat i jejich manžel.
Rakouská šlechta si poté, to bylo v roce 1251, zvolila za svého vládce právě Přemysla, který právo na trůn musel ale potvrdit sňatkem se sestrou Fridricha II. Markétou v roce 1252. A to i když byla o 30 let starší. Není tudíž pravdou, co dnes uvádějí mylně němečtí a angličtí historici, anebo úmyslně, kdož ví, že Přemysl získal Rakousko vojenskou silou, nikoliv. On ho vyženil. Tento svazek s o 30 let starší manželkou mladému králi osobní štěstí nepřinesl a nedalo se ani čekat, že by mu přes 50 let stará Markéta mohla dát dědice. Ta házela vinu na Přemysla tvrdíce, že to je on, kdo je neplodný. Přibík Pulkava z Radenína o tom píše v dobové kronice. Dej mi jednu ze svých dívek a během roku vyzkoušíš mou plodnost či neplodnost, řekl Přemysl. Markéta souhlasila a dala mu jako souložnici dceru pana Skueringu z Rakous. Přemysl s ní v prvním roce splodil syna Mikuláše, jehož později učinil vévodou opavským. Kromě toho s ní splodil tři dcery, z nichž jednu dal panu ze Strakonic, druhou panu z Wartenberga a konečně třetí dceru dal panu Vackovi z Kravař. V září 1253 zemřel starý král Václav I. a Přemysl se stal jeho jediným nástupcem. Korunovat se ale dlouho nedal. Nechtěl, aby spolu s ním byla korunována za českou královnu Markéta. Rozluka by potom byla totiž složitější. Přemysl Otakar II. Za své vlády expandoval nejdříve na jih a poté se pokoušel rozšířit svou zemi směrem severovýchodním. Proto se v letech 1254 až 1255 a poté v letech 1267 až 1268 účastnil křížové výpravy do pobaltského Pruska. Ale jeho snaha úspěšná nebyla. Ovládnout Litvu a Pobaltí se mu nepodařilo. Ale za to se mu podařilo v roce 1255 bitva s pohanskými Prusy u Rudavy a založil město Královec, čímž celou tuto zemi připojil k Českému království. Královec se dnes jmenuje Kaliningrad a všichni víme, jak daleko od Prahy leží. Tak velká to byla říše za Přemysla Otakara II. Česká říše. Po návratu domů se rozhodovalo o římsko-německé císařské koruně. Ale ač Přemysl po matce náležel do císařského rodu Štaufů, tehdy z nejasných důvodů tuto korunu odmítl. Neví se proč, jenom se domníváme, snad proto, když poznal, že císař byl pouhou loutkou v rukách bohaté šlechty. I bez této císařské koruny byl totiž nejmocnějším mužem v celé Římské říši. V roce 1258 provedl Přemysl Otakar II. Neúspěšný výpad do Bavorska. Tehdy musel kapitulovat před Jindřichem Bavorským, zetěm a spojencem uherského krále Béli IV. A uzavřel s ním mír. Roku 1260 proběhla bitva u Kreserbrunu a v té již byl Přemysl úspěšný a ukončil tak ve svůj prospěch letité spory o Štýrsko. Chtěl si mocného souseda zavázat, máme na mysli uherského krále Béru IV. A proto požádal prý uchvácen její krásou o Bélovu dceru Markétu. To již bylo manželství s Markétou Bábemerskou rozvedeno. Bélová Markéta však Přemysla nechtěla a raději požádala o takzvané zahalení svatým závojem.
vstoupila do kláštera. Po delších jednání s uherským králem se Přemysl oženil s Bélovou vnučkou Kunhutou a podle pověstí to byla velice ohnivá a žádostivá, ale též nepodmaněná žena. Tvrdí se, že právě dcera nebo vnučka Béli IV. Kunhuta byla jedinou ženou a jediným člověkem na královském dvoře, která nezdolného Přemysla Otakara dokázala ukočírovat. Lze říci, že si ho omotala kolem prstu. A i podle dobových materiálů se mnohdy Přemysl s ní radil o svých dalších politických krocích. Tímto sňatkem byla spečetěna mírová smlouva mezi Přemyslem a Bélou IV. Jenomže uherský král a vůbec uherští králové na té snaty smlouvy příliš nedbali. O té bitvě u Krasenbrunu napsala takzvaná dubnická kronika toto. Král, jde o uherského krále Bélu IV., sousedil léta páně 1260 se svým synem Štěpánem a kumánským vévodou Alprem blízko Moravy početné vojsko, které mínilo zaútočit proti českému králi Otakarovi. Ale 13. července utrpěl takovou porážku, že utekl k Hainburgu. Tak to se psalo v dobové kronice. Otakar chtěl více, než jen získat území, o které byl po sňatku s Markétou ochuzen. Chtěl si udělat z uherského krále spojence. Ve druhé polovině roku 1260 se Přemysl pokusil vymoci na papěši Alexandru IV. Potvrzení o legitimním původu svých nemanželských potomků, zejména s Anežkou z Kuenringu. Právě s ním měl prvního syna Mikuláše. Ve skutečnosti však ani Přemysl nevěřil v úspěch a papež to také udělal. Nepotvrdil následnické právo jeho syna Mikuláše na český trůn a proto Otakar ze svého rozvodu s Markétou Bábenberskou udělal celoevropskou politickou záležitost. Popravdě řečeno, byl velice schopným politikem, protože tato politická záležitost vyzněla nakonec v jeho prospěch, protože v této době ve středověku se nemožnost dání potomka následníka trůnu považovala u královen za nepřijatelnou. Z tohoto důvodu většina panovníků dala za pravdu Přemyslovi. V té době se Přemysl Otakar II. Pohyboval ve vysoké politice, evropské politice, již několik let a mnohé z jeho skutků se vyznačovaly přímo ďábelskou promyšleností. Svědčí o tom právě onen sňatek s Bélovou vnučkou Kunhutou, čímž se z původního nepřítele českého krále stali příbuzní. A poté začala expanze českého státu. Přemysl nejprve získal Dolní i Horní Rakousy. To bylo roku 1251. Roku 1266 připojil Chebsko. To bylo jako věno po matce. A v roce 1269 zdědil na základě takzvané poděbratské smlouvy po bratranci Oldřichovi Korutansko a Kraňsko. V roce 1272 jmenovala Akvejla, což byl územní celek stát, Přemysla generálním vládcem své země. Poté jeho zeď dobil hlavní město Akvejly, Svidejl, a král tak získal území Furlánska. V té době byl Přemysl Otakar II. Na vrcholu své moci. Jenomže na sebe nenechali dlouho čekat potíže s novým králem Uherska Štěpánem V. V roce 1270 se oba panovníci sešli v Bratislavě a dohodli se na tak dvouletém míru, protože předtím se utkali
několika menších šarvátkách. Dohoda byla uzavřena, ale Štěpán ji od samého počátku vůbec nemínil dodržovat. V té době, kdy Přemysl řešil problémy v Korutanech, vtrhla Štěpánova vojska do Rakouska a pustošila tam zem, protože Rakousko patřilo pod českou korunu. Takže šel ten uherský král Štěpán proti svému smluvnímu partnerovi. Když se Přemysl vypravil do Rakous do odvetné akce, vtrhl Štěpán v dubnu 1271 do jeho království, překročil Dunaj a obsadil s vojskem Děvín, Stupavu, Svatý Jur, Nitru a Pezinok. A loupil, vraždil, pálil, ničil. Kde, teď cituji z kroniky, kde 7 týdnů český král s královskou slávou bojoval, kde dobře 20 pevností vzal v zemi uherské, já s ním byl všady. Přes Dunaj most vzdor Uhrům postavil. Ten dlouhý 1000 loktů byl. Řek 8 potom přemostil a Bratislavy dobil. Dobil útokem bez vady. Altenburg zřel jsem obléhat ze všech stran, na vodě a na souši. Misenburg nemohl vzdorovat, věže i valy mu rozmetal. Sotva se bránit pokouší a Huny od té chvíle bylo jich 30 000 snad. On začal do Rábince hnát. Mnoho jich utonulo. Daleko, na 3 míle, plavali mrtvoli po řece. Tak popisuje uherské tažení Přemysla Otakara II. Přímý účastník tažení Friedrich ze Sonnenburgu. Byl to samozřejmě souputník krále Přemysla Otakara II. Válka tedy znovu skončila a dne 2. června roku 1271 v Bratislavě obě strany opět podepsali mír a dohodli se na zachování toho současného stavu. Uherský král Štěpán však ani tuto smlouvu, jak ostatně bylo jeho zvykem, nedodržel. Již za 2 roky, v roce 1273, vypukla válka na novo. Uhrové v ní spustošili jeho západní Slovensko až po Nitru. V té době ale uvnitř Uherské říše probíhaly boje oligarchů proti svému královi. A tak, když Otakar proti Uhrům, v roce 1273 znovu vytáhl do boje, ty probíhaly až do roku 1276, nebylo Uhersko Otakarovi schopno čelit. A v roce 1276 byla Bratislava a Slovensko opět v rukou českého krále. Po dobu vlády Přemysla Otakara II. Se neobyčejně zvýšila mezi šlechtou jeho prestiž. Až neskutečně posílil své postavení uvnitř království na úkor šlechty. Stejně jako jeho otec Václav I. i Přemysl zcela ignoroval snahy šlechty zvýšit svůj podíl na moci a vládl sám a velice pevnou rukou. Opíral se přitom o nově zakládaná města, kam dosazoval své oddané služebníky. Například založil České Budějovice, ale i menší město pražské, Malou Stranu. Za jeho vlády vzniklo v zemích českých přes 50 nových měst. Tam zval především německé kolonisty, kteří mu byli vděční, byli to většinou řemeslníci a obchodníci, a zvolili si sami samozřejmě konšelé a burgmistry, a protože je tam pozval Přemysl, tak mu byli vděční a byli mu věrni. Proto se o ně mohl opírat. Přemysl Otakar II. Hned z počátku své vlády
zřídil zemský soud. Při němž začaly být vedeny takzvané zemské desky, což byl soupis všech domů a majetků šlechticů. Tehdy se v zemských deskách ostatní ty podaní nezapisovali, jenom šlechtici. A právě proto šlechta nesla své omezování moci velice nelibě. Král si znepřátelil především mocný a rozvětvený jihočeský rod Vítkovců, kteří se snažili po celou dobu vlády Přemysla Otakara II. Jeho moc, jak mohli, oslabovat. Zlom v životě mocného panovníka nastal v roce 1273. Poté, co stávající římský král Richard Cornwallský nejprve znehybiněl po záchvatu mrtvice a po roce zemřel, bylo třeba najít nového římského krále. A tentokrát se o tento titul ucházel i Přemysl Otakar II. Jako jeden z nejmocnějších panovníků tehdejší Evropy. Jenomže římští kurfiřti, volitelé a především německá šlechta nechtěli za císaře mocného českého krále. A proto do této funkce zvolili v té době naprosto neznámého, nevýznamného, ale také především chudého Rudolfa Habsburského, který měl jakýsi hrádek daleko v Bavořích. Doufali, že na rozdíl od Přemysla bude tento chudý šlechtic ve své funkci římského císaře snadněji ovladatelný. Netušili, jak hluboce se mýlí. Přemysl Otakar II. Byl hluboce uražen. Volbu Habsburka neuznal. A navíc nebyl ani k volbě přizván. A český hlas byl tehdy překvapivě nahrazen hlasem bavorským. Teď do toho trochu vstoupím vlastní úvahou, vážení posluchači. Představte si, jako kdyby při volbách českého prezidenta, při přímé volbě českého prezidenta, se rozhodlo, že celý středočeský kraj nebude mít právo volit přímo českého prezidenta, ale bude to oblast, nebo budou to jenom ti cizinci, Češi, žijící v cizině. To znamená, volba je tím velice ovlivněna. A protože český hlas byl v té době velice silný, proto se kurfiřti rozhodli, že ho nepozvou, ediktem ho vyloučili a místo toho tam dali hlas malého knížectví bavorského, ze kterého právě pocházel Rudolf Habsburský. Zkrátka politický podvod, jakých jsme v současné době zvyklí vídat nesčíslné množství. Ale pokračujeme. Byl to jasný a zřetelný záměr a český král bohužel neodhadl dobře jeho význam. Císař Rudolf Habsburský vydal dne 19. listopadu roku 1273 prohlášení, velice důležité prohlášení, že všechna léna a majetkové změny uskutečněné od roku 1245 podléhají novému potvrzení. To znamená, že za všechny území, které Přemysl Otakar II. Získal po roce 1245, a jak víme, tak to bylo všechno po roce 1245, tak musel je předložit novému císaři ke schválení jako léna, tedy propůjčenému podanskému území. A to bylo něco neslýchaného. A Přemysl se samozřejmě obával, že by tímto opatřením musel vrátit rakouské země. Protože Rudolf Habsburský chtěl také zbohatnout a Rakousy byly bohatou zemí. A Přemysl se obával, že pokud bude rakouské země
přijímat od císaře v léno, to znamená v poddanství, tak by o ně mohl přijít. Proti tomuto ediktu císaře si stěžoval u papeže, ale ten byl samozřejmě na straně Habsburka, protože císař Rudolf Habsburský mu slíbil, že pokud získá území a tím právem peníze, zaplatí křížovou výpravu, kterou papež tehdy vyhlásil. Samozřejmě papež proto uvalil na českého krále kladbu. Habsburg začal významně, ale bezprávně zasahovat do záležitostí českého státu ve snaze zničit mocného politického nepřítele. Podařil se mu rozkol české šlechty ve vztahu ke králi. A momentiček. Podařil se mu rozkol české šlechty ve vztahu ke králi. A teď se mi tady něco stalo, vážení. Blbě jsem kliknul, takže si chvíličku pustíme písničku, protože já jsem špatně kliknul a úplně jsem si to tady z počítače vymazal. To je ta smůla, když člověk dělá dvě práce najednou. Takže vydržte chvíli, písnička. Tak již jsem zpět, vážení posluchači, stala se velice nepříjemná věc a to, že mi spadl počítač, na kterém mám materiály připravené na přednášení. Takže jsem to už restartoval po Kosovu, podařilo se mi to spravit, takže můžu pokračovat. Skončili jsme tím, že císař Habsburg, Rudolf Habsburský, začal významně, ale bezprávně zasahovat do záležitostí českého státu ve snaze zničit mocného politického nepřítele. Podařil se mu rozkol české šlechty ve vztahu ke králi. Vítkovci se tehdy již veřejně postavili proti svému králi, i když vedoucí úloha velice známého záviše z Falkensteina je ovšem jenom literární výmysl. Tehdy se toho záviš z Falkensteina, což je opravdu skutečná historická postava, tak se toho to nezúčastnil až později. K Vítkovcům se přidali i Riesenburgové a společně zahájili pečlivě připravenou vzpouru. Ta donutila Přemysla roku 1276 uzavřít potupnou smlouvu s Rudolfem, takzvaný Vídeňský mír, a vzdát se alpských zemí a dokonce i Chebska, což bylo jeho dědictví po matce. Pro Přemysla to sice byla ztráta území, ale na druhou stranu by získali jiná území jako zástavu, neboť jeho syn Václav si měl vzít jednu z dcer císaře Rudolfa. Jenomže k tomu nedošlo. Rudolf Habsburský, který se ukázal jako tvrdý, nekompromisní a velice schopný muž, který vůbec nepodléhal vlivu kurfiřtů, jak se domnívali, ale naopak, a to, když jej upřednostili před českým králem, tak začal Přemysla tlačit ke stále větším ústupkům a dostával jej pod svůj vliv. Římský král začal ztrácet sympatie i u rakouské šlechty, která byla zpočátku velice ráda, že se vymanila z takzvané Přemyslové tyranie. Ukázalo se poté, že nadvláda českého krále byla pro rakouskou šlechtu mnohem přijatelnější než ta císařova. A začala se proto proti Rudolfovi bouřit. Veškeré spory vyvrcholily v bitvu na Moravském poli. Dne 26. srpna roku 1278 na den svatého Rufa v odpoledních hodinách na pravém břehu Moravy mezi vesnicemi Suché Kruty
a rakouským Jedenspeigen, která ležela v Dolních Rakousích, 30 kilometrů od Břeslavy, byla svedena bitva. Proti sobě stála vojska římského krále Rudolfa I. Habsburského a uherského krále Ladislava IV. Kumána, opět Uhrové, jak vidíte, proti vojsku českého krále Přemysla Otakara II. Bojiště si Přemysl nevybral náhodně. Leželo totiž nedaleko jeho největšího vítězství, Kresarbrunu, a velice dobře znal tamnější terén. Bitvy se zúčastnilo celkem asi 55 tisíc mužů. Přesné číslo známo není. A bitva trvala přibližně podle záznamů 3 hodiny. Byla dlouho nerozhodná a o jejím výsledku rozhodla, jak jinak, zrada českých pánů. Ti většinou, i když to králi přislíbili, na bojiště jako předem připravená záloha vůbec nedorazili. A další velice podstatnou záležitostí, která však měla fatální důsledek, byl psychologický útok. Bylo to tak, že z boku útočící šiky, vedené Urlichem z Kapelen, začaly česky křičet, což bylo domluvené jako strategický plán. Utíkají, utíkají, utíkají. Zmatené české vojsko to rozložilo. Někteří začali utíkat, někteří se vzdávali a bitva byla prohrána. O smrti jednoho z nejmocnějších vládců Evropy, českého krále Přemysla Otakara II., se neví nic podstatného, což by se dalo doložit, ať už výpovědí tehdejších očitých svědků nebo zápisem očitých svědků. Nic. A proto vzniklo mnoho pověstí a fám. Například jedna kronika z té doby uvádí. Ač druhové jeho buď zahynuli, aneb jako jeho syn, kníže Mikuláš, do zajetí upadli a i kůň pod ním ulehnul, on na ustoupení ani nepomysliv dotíral na nepřítele. Tu celý umdlený nevládne již ani smysly svými, přepaden jest od několika surových vojáků, kteří hodí všemu provaz na krk, vlekli ho dále, aby odňali mu drahou přilbici, roztloukli ji na jeho hlavě a strhli z těla celé jeho odění. Toto líčení se uvádí nejčastěji. Naznačuje ovšem, že útočníci Přemysla nepoznali a měli ho za jednoho z českých pánů a nikoliv za krále. Za královraha sám sebe označil jakýsi Bertolt Schenk z Emberku. Už jeho jméno naznačuje, že pan z Emberku zastával úřad královského číšníka a tudíž musel Přemysla dobře znát. Zajímavá je ovšem skutečnost, že jeho bratr, máme na mysli pana Schenka z Emberku, byl předtím popraven za jakési zločiny, a to na přímý králův příkaz. Podle všeho se český král pravděpodobně vzdal družině pána z Emberku, ale on a jeho kumpáni jeho vzdání se nedbali a ubili ho, uvádí se, 17 ranami, a přičemž jedna z nich rozčísla královi lebku. Po smrti krále Přemysla Otakara II. Zavládl v Čechách zmatek a bezpráví. Například Vítkovci nedlouho po králově smrti zaútočili na České Budějovice a tentokrát se útoku skutečně zúčastnil i zmiňovaný Záviš z Falkensteina. Poručník mladého krále Václava II. Ota Braniborský se svým vojskem poté vyplenil Čechy a Moravu obsadil sám císař Rudolf Habsburský. Čechy ovládla krutovláda Braniborů. Bezostyšně krajinu plenili, vypavolovali vsi, kradli lidem vše, na co přišli. A tak není divu,
že roku 1281 zavládl v zemi takový hladomor, že lidé, ukrývající se v lesích, aby si zachránili život, houfně umírali hladem a jsou popisovány případy všeobecně rozšířeného kanibalismu, kdy se živili těly zemřelých. Navíc zima toho roku 1281 byla nebývale krutá a tak lidé umírali ve velkém množství a uvádí se, že zemřelo tehdy na třetina obyvatel Českého království. Přemyslovy ostatky byly nejprve slavnostně veřejně vystaveny ve Vídni. Poté, po uplynutí papežské kladby, protože do té doby nesměl být pohřben, byly uloženy v minoritském klášteře ve Znojmě. V roce 1296 je nechal král Václav II. Převést do Prahy a pohřbít v Anežském klášteře, kde měli hrob rodiče krále Přemysla. Přemyslovy ostatky byly přemístěny ještě jednou, a to na příkaz Karla IV., velkého ctitele odkazu svých přemyslovských předků. Nechal ostatky krále Přemysla Otakara II. Uložit v chrámu svatého Víta na Pražském hradě. Bylo to roku 1373, kde spočinuli pod skvostným náhrobkem Petra Parléře, který ten náhrobek vytesal. Spolu s králem zde byly pohřbeny i pohřební klenoty, korlko a žezlo. Ostatky krále Železného a Zlatého, jednoho z nejvýznamnějších a nejmocnějších vládců té doby v Evropě, spočínají na svém místě dodnes. Od doby panování krále Přemysla Otakara II. Již nikdy nebylo České království tak rozsáhlé, a to ani za panování otce vlasti, českého krále a císaře římského Karla IV. Přemysl Otakar II. Byl v historii zemí českých králem, který vládl vůbec největším územím. A podívejme se na jeho osobní život. Král Přemysl Otakar byl ženatý s Markétou Bábenberskou, která žila od roku 1204 či 1205, přesné datum známo není, a žila do roku 1266. Samozřejmě to manželství bylo bezdětné. Přemysl měl však nejméně 6 nemanželských dětí s Kunhutou Uherskou. Bábenberskou. To byl ta, byla 1246 až... Ne, 6 manželských dětí. 6 manželských dětí s Kunhutou Uherskou, jeho ženou, která žila 1246 až 1285. Dospělosti se však dožili 3, a to Kunhuta Přemyslovna. Byla to mazovská kněžna a abatyše u svatého Jiří. Žila v letech 1265 až 1321. Dále to byla Anežka Přemyslovna, rakouská vévodkyně, která žila 1269 až 1296. A pak to byl Václav II., český a polský král, který žil v letech 1271 až 1305. Přemysl měl dále 2 další nemanželské syny a několik dcer. Byli to již zmiňovaní Mikuláš Opavský, který se narodil snad roku 1255 a zemřel v roku 1318. Byl vévodou Opavským. Dále pak Anežka, narozena před rokem 1260. Manžel byl Bavor II. Ze Strakonic. Další dcera, též narozena před rokem 1260 s jménem Eliška, jejímiž manželi byli nejprve Oldřich z Drnholce, ten zemřel roku 1274, pak Jindřich z Kuenringu, ten zemřel roku 1281, a nakonec Vikard z Polné, u něhož veškeré bližší údaje chybí. Přemysl měl i další dceru, o níž se ví jen to, že jejím manželem byl Viktor nebo Bok z Kravaš a posledním synem byl Jan,
probošt Vyšehradský, jenž zemřel roku 1296. Tak, vážení posluchači, s malým problémem s technikou, to byl příběh jednoho z nejmocnějších českých panovníků, krále Železného a Zlatého, Přemysla Otakara II. Tento král, kdyby byl býval, neudělal zásadní politickou chybu, to znamená, že kdyby přijal císařskou korunu v době, kdy byl ještě ženat s Markétou Babenberskou, o 30 let starší, tak by se stal králem českým a císařem římským. V té době totiž mu byli kurfiřti a šlechta německá naklonění. A to právě pro svazek manželský s rakouskou šlechtičnou, původem německého. Jenomže on, Přemysl Otakar II., svou ženu, kterou si vzal pouze z politických důvodů, z duše nenáviděl. Ona prý podle záznamů nebyla zlá, ale byla to především nešťastná žena. A tehdy on tu římskou korunu nechtěl, protože nechtěl, aby zároveň s ním, jako císařem římským, byla jmenována císařovnou právě jeho nenáviděná manželka Markéta Babenberská. A jak už to v životě a v historii nevýjímaje bývá, šance se má uchopit za pačesy, když se naskytne. Přemysl Otakar to neudělal. Z osobních důvodů. Nechtěl mít Markétu za císařovnu. A doplatil na to. Nejenom, že ho pozdější císař Rudolf I. Habsburský totálně zničil, ale na Moravském poli další zradou pánů přišel o život. A vzpomeňme jenom na bitvu u Lipan, jak jsem uváděl v cyklu o Husitech. Tehdy Prokop Veliký také prohrál zásadní a poslední bitvu jenom díky zradě českých pánů. A vezměme to na současnost. I nyní čeští pánové, kteří jsou ve vládě, poslanecké sněmovně a v senátu, i dnes zrazují svůj národ, svůj lid. A takže není nic nového pod sluncem.